Vážení rodiče, kolegové, žáci, žákyně, příznivci školy. Vím, že takto netradičně jsme ještě školní rok nezahajovali. I tak jsem rád, že jste našli odvahu a vstoupili jsem v rouškách, kdybyť za zadalenou tváří se kdysi dávno jsme chodili do školy, do banky a nyní to je povinné. Jsem rád, že jste si vybrali naši školu a jsem rád, opravdu upřímně, že školní rok, byť v omezených nějakých podmínkách, začíná. Tak já jsem Míša. Já jsem taky Míša. Obor sociální činnost ve škole na Šluknově jsme si vybrali, protože nám baví pomáhat lidem. A ve škole se nám fakt líbí. Máme tady prima kolektiv a jako třída jsme si taky sedli. Ahoj, jsem Kačka a teď začínám studovat obor bezpečnostně právní činnost. Tuto školu jsem si vybrala, protože už dlouhou dobu se zajímám o armádu a tady ta škola k tomu patří. O této škole jsem se dozvěděla přes mýho tátu, který tady dříve studoval. Dobrý den, tak dnes jsem doprovedla do školy dceru. Je to naše prostřední dítě. Přijeli jsme sem z Prahy. Tuhle tu školu se dcera sama našla, sama vybrala, bylo to její vlastní rozhodnutí. A po tom úvodním adaptačním soustředění vypadá velice šťastně, veselé. A víceméně jsem strašně spokojená s tím, že ona je šťastná, je tady ráda. Doufám, že nám to dlouho vydrží. Takže já jsem přišla sem doprovodit svoji mladší dceru, která nastupuje na obor sociální činnost a starší dcera zde studuje druhým rokem. Škola se mi líbí velice i mým dětem, proto si ji vybrali a starší dcera, která tady studuje vlastně druhým rokem, tak je spokojená s kolektivem, s učiteli, mají kladný přístup ke všemu, snaží se s ní komunikovat dle potřeby. Ahoj, já jsem Bašek, studuju tady obor lesnictví a na tuto školu mě vlastně přivedl můj kamarád, vlastně on tady taky studoval a říkal mi, že jsou tady hrozně hodní učitele a vlastně je tu spoustu nových možností a vlastně proto jsem sem nastoupil. Zatím se mi tady moc líbí. Krásný den, vítám vás z nejsevernější lesnické školy a nejenom lesnické ze Šluknova. Jsem strašně rád, že tento rok můžeme zahájit po tak dlouhé pauze. Žáci více než 3 měsíce se nezúčastnili výuky, 2 měsíce byly prázdniny a možná na čase zrekapitulovat tohoto období. Vždycky jsem říkal, společně to dáme a myslím si, že se nám ten školní rok podařilo úspěšně ukončit. Máme výbornou účast jak u přijímacích zkoušek, tak u přijatých žáků. Máme plné všechny ročníky, dokonce jsme museli mnoho žáků odmítnout. Výbornou máme také úspěšnost u maturitních zkoušek a 100% úspěšnost u závěrečných zkoušek. Podařilo se nám dokončit rekonstrukci budovy školy a domova mládeže a koupit některé nové vozidla. Tím jsem chtěl říct, že školní rok je pro vás, naše budoucí žáky, připraven velice dobře a věřím, že nejenom koronavirus společně dáme, ale dáme společně celé studium. Těším se na společné dny a roky, které spolu prožijeme. Krásný nejenom 1. září, ale celý školní rok.